access your free language gifts right now before they expire. This month, you're getting 20 PDF ebooks and workbooks for language learning. There are ebooks on the most common adjectives, nouns, and verbs, slang words and phrases, plus workbooks teaching you greetings, how to talk about time, and much more. You'll see all of our 20 ebooks and workbooks on the inside. To get your gifts and language learning resources, click the link in the description below. Download them right now before they expire. In this video, you will learn 20 of the most common words and phrases in Czech. Hi everybody, my name is Veronika. Welcome to the 800 Core Czech Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Czech. Okay, let's get started. First is čistit, brush, čistit. Čistit. Brush. Je velmi důležité čistit si zuby dvakrát denně. It's very important to brush your teeth twice a day. Je velmi důležité čistit si zuby dvakrát denně. Sprchovat se. Shower. Sprchovat se. Sprchovat se. Shower. Ten muž se sprchuje ráno. The man showers in the morning. Ten muž se sprchuje ráno. Umývat. Wash. Umývat. Umývat. Wash. Žena si umývá svůj obličej. The woman is washing her face. Žena si umývá svůj obličej. Odjet. Leave. Odjet. Odjet. Leave. Odjíždím brzy zítra ráno. I leave early tomorrow morning. Odjíždím brzy zítra ráno. Check. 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 Mohu platit šekem? Can I pay by check? Mohu platit šekem? 66. 66. 66. 66. 66. Běžel jsem 66 minut. I ran for 66 minutes. Běžel jsem 66 minut. 77. 77. 77. 77. 77. Číslo jeho dveří je 77. His door number is 77. Číslo jeho dveří je 77. 88. 88. 88. 88. 88.
firma má 88 zaměstnanců. The company has 88 employees. Firma má 88 zaměstnanců. 99. 99. 99. Devadesát devět. 99. Jeho dědeček je 99 let starý. His grandfather is 99 years old. Jeho dědeček je 99 let starý. 100. 100. 100. 100. 100. Žil 100 let. He has lived 100 years. Žil 100 let. Obývací pokoj. Living room. Obývací pokoj. Obývací pokoj. Living room. Prostorný obývací pokoj může sloužit jako prostor pro rodinné aktivity. A wide living room can be used for family activities. Prostorný obývací pokoj může sloužit jako prostor pro rodinné aktivity. Jídelna. Dining room. Jídelna. Jídelna. Dining room. Jídelna je vedle kuchyně. The dining room is next to the kitchen. Jídelna je vedle kuchyně. Chodba. Hallway. Chodba. Chodba. Hallway. Neběhejte na chodbách. Don't run in the hallways. Neběhejte na chodbách. Byt. Apartment. Byt. Byt. Apartment. Mám malý byt v New Yorku. I have a small apartment in New York City. Mám malý byt v New Yorku. Dům. House. Dům. Dům. House. Kde je ten dům? Where is the house? Kde je ten dům? Cvičit. Exercise. Cvičit. Cvičit. Exercise. Plavání je dobrým cvičením. Swimming is a good way to exercise. Plavání je dobrým cvičením. Otevřený. Open. Otevřený. Otevřený. Open. Tenisový kurt je otevřený i večer. The tennis court is open in the evening too. Tenisový kurt je otevřený i večer. Poslouchat. Listen. Poslouchat. Poslouchat. Listen. Poslouchat hudbu
ve sluchátkách. Listen to music with headphones. Poslouchat hudbu ve sluchátkách. Narozeniny. Birthday. Narozeniny. Narozeniny. Birthday. Příští týden mám narozeniny a budu mít narozeninovou oslavu. Next Tuesday is my birthday and I'm having a birthday party. Příští týden mám narozeniny a budu mít narozeninovou oslavu. Odejít do důchodu. Retire. Odejít do důchodu. Odejít do důchodu. Retire. Můj dědeček chce letos odejít do důchodu. My grandfather wants to retire in a year. Můj dědeček chce letos odejít do důchodu. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. See you next time! Naschledanou! Want to learn these words even faster? Then check out our flashcards inside the vocabulary menu. These spaced repetition flashcards track your progress and quiz you accordingly, so you never forget the words. In this video, you will learn 20 of the most common words and phrases in Czech. Hi everybody, my name is Veronika. Welcome to the 800 Core Czech Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Czech. Okay, let's get started. First is venku, outside. Venku. Venku, outside. Oblékni si bundu, protože venku je zima. Put on your jacket because it's cold outside. Oblékni si bundu, protože venku je zima. Uvnitř. Inside. Uvnitř. Uvnitř. Inside. Co je uvnitř? What is inside? Co je uvnitř? Vlevo. Left. Vlevo. Vlevo. Left. Je to vlevo. It's on the left side. Je to vlevo. Vpravo. Right. Vpravo. Vpravo. Right. Na příštím semaforu zatočte vpravo. Turn right at the next light. Na příštím semaforu zatočte vpravo. První. First. První. První. First. Na první křižovatce doprava. First intersection on the right. Na první křižovatce doprava. Druhý. Second. Druhý. Druhý. Second. Koupili si druhý dům na Havaji. They bought a second house in Hawaii. Koupili si druhý dům na Havaji. Třetí.
third. Třetí. Třetí. Third. Můj účet za kreditní kartu je splatný 3. každého měsíce. My credit card bill is due on the 3rd of every month. Můj účet za kreditní kartu je splatný 3. každého měsíce. Mídlo. Soap. Mídlo. Mídlo. Soap. Můžete mi dát mídlo? Can you give me some soap? Můžete mi dát mídlo? Zubní kartáček. Toothbrush. Zubní kartáček. Zubní kartáček. Toothbrush. Jeden zubní kartáček, prosím. One toothbrush, please. Jeden zubní kartáček, prosím. Zubní pasta. Toothpaste. Zubní pasta. Zubní pasta. Toothpaste. Došla nám zubní pasta. We are out of toothpaste. Došla nám zubní pasta. Šampon. Shampoo. Šampon. Šampon. Shampoo. Kolik stojí šampon? How much is a shampoo? Kolik stojí šampon? Informace. Information. Informace. Informace. Information. Shromažďuji informace z internetu. I gather information from the internet. Shromažďuji informace z internetu. Sedlák. Farmer. Sedlák. Sedlák. Farmer. Sedlák je na pšeničném poli. The farmer is in the wheat field. Sedlák je na pšeničném poli. Sekretářka. Secretary. Sekretářka. Sekretářka. Secretary. Moje sekretářka je spořádaná a pečlivá. My secretary is organized and detailed. Moje sekretářka je spořádaná a pečlivá. Bankéř. Banker. Bankéř. Bankéř. Banker. Můj bratr je bankéř. My brother is a banker. Můj bratr je bankéř. Spisovatel. Writer. Spisovatel. Spisovatel. Writer. Je má nejoblíbenější spisovatelka, protože její knihy jsou tak dojemné. She's my favorite writer because her books are so moving. Je má nejoblíbenější spisovatelka.
čitatelka, protože její knihy jsou tak dojemné. Zkusit. Try. Zkusit. Zkusit. Try. Zkouším vstávat každý den v 6. I'm trying to get up at 6 every day. Zkouším vstávat každý den v 6. Změřit. Measure. Změřit. Změřit. Measure. Přibližně to stačí. Nemusíš změřit každý milimetr. More or less is fine. You don't have to measure every millimeter. Přibližně to stačí. Nemusíš změřit každý milimetr. Ukládat. Keep. Ukládat. Ukládat. Keep. Dokumenty ukládám ve složce. I keep the documents in the file. Dokumenty ukládám ve složce. Čekat. Wait. Čekat. Čekat. Wait. Jak dlouho budeme čekat? How long will we wait? Jak dlouho budeme čekat? Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. See you next time! Naschledanou! Want to learn these words even faster? Then check out our flashcards inside the vocabulary menu. These spaced repetition flashcards track your progress and quiz you accordingly, so you never forget the words. In this video, you will learn 20 of the most common words and phrases in Czech. Hi everybody, my name is Veronika. Welcome to the 800 Core Czech Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Czech. Okay, let's get started. First is konvice, kettle, konvice, konvice, kettle. Konvice je na plotně. The kettle is on the stove. Konvice je na plotně. Hrnec, pot. Hrnec. Hrnec. Pot. Ten hrnec je 10 let starý. That pot is 10 years old. Ten hrnec je 10 let starý. Žába. Frog. Žába. Žába. Frog. Ta zelená žába je ve vodě. The green frog is in the water. Ta zelená žába je ve vodě. Holub. Pigeon. Holub. Ho. Lup. Pigeon. Nekrmte ty holuby. Don't feed the pigeons. Nekrmte ty holuby. Turistický průvodce. Guidebook. Turistický průvodce. Turistický průvodce.
vodce, guidebook. Turistický průvodce vám poskytne užitečné informace pro vaši dovolenou. A guidebook will give you helpful information for your trip. Turistický průvodce vám poskytne užitečné informace pro vaši dovolenou. Vchod. Entrance. Vchod. Vchod. Entrance. Sejděte se se svým průvodcem u vchodu do hotelu. Meet your tour guide at the entrance to the hotel. Sejděte se se svým průvodcem u vchodu do hotelu. Průvodce. Tour guide. Průvodce. Průvodce. Tour guide. Sejděte se svým průvodcem u vchodu do hotelu. Meet your tour guide at the entrance to the hotel. Sejděte se svým průvodcem u vchodu do hotelu. Rezervace. Reservation. Rezervace. Rezervace. Reservation. Rezervace na dnešní večer. Reservation for tonight. Rezervace na dnešní večer. Cestovní pas. Passport. Cestovní pas. Cestovní pas. Passport. Máte cestovní pas? Do you have a passport? Máte cestovní pas? Informatika. Computer science. Informatika. Informatika. Computer science. Hodiny informatiky jsou v pondělí. Computer science classes are on Mondays. Hodiny informatiky jsou v pondělí. Matematika. Math. Matematika. Matematika. Math. Můj oblíbený předmět ve škole je matematika. My favorite subject in school is math. Můj oblíbený předmět ve škole je matematika. Cítit se. Feel. Cítit se. Cítit se. Feel. Cítit lásku je jako cítit se živý. To feel love is to feel alive. Cítit lásku je jako cítit se živý. Kreslit. Draw. Kreslit. Kreslit. Draw. Umělec kreslí obrázek. The artist draws a picture. Umělec kreslí obrázek. Plánovat. Plan. Plánovat. Plánovat. Plan. Naplánujeme tu dovolenou po Evropě. We'll plan the holiday to Europe. Naplánujeme
cestu dovolenou po Evropě. Výprodej. Sale. Výprodej. Výprodej. Sale. V oddělení obuvi je velký výprodej. There's a big sale in the shoe department. V oddělení obuvi je velký výprodej. Nakupování. Shopping. Nakupování. Nakupování. Shopping. Miluje více nakupování než mě. She loves to go shopping more than she loves me. Miluje více nakupování než mě. Čtvrtý. Fourth. Čtvrtý. Čtvrtý. Fourth. K mým čtvrtým narozeninám mi mamka dala knihu. For my fourth birthday, my mother gave me a book. K mým čtvrtým narozeninám mi mamka dala knihu. Pátý. Fifth. Pátý. Pátý. Fifth. Ty bydlíš v pátém poschodí, nebo ne? You live on the fifth floor, don't you? Ty bydlíš v pátém poschodí, nebo ne? Šestý. Sixth. Šestý. Šestý. Sixth. Ke svým šestým narozeninám jsem dostal oblečení do školy. I received school clothes for my sixth birthday. Ke svým šestým narozeninám jsem dostal oblečení do školy. Sedmý. Seventh. Sedmý. Sedmý. Seventh. Přečtěte si prosím sedmý odstavec smlouvy. Please read the seventh paragraph of the contract. Přečtěte si prosím sedmý odstavec smlouvy. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. See you next time! Naschledanou! Want to learn these words even faster? Then check out our flashcards inside the vocabulary menu. These spaced repetition flashcards track your progress and quiz you accordingly, so you never forget the words. In this video, you will learn 20 of the most common words and phrases in Czech. Hi everybody, my name is Veronika. Welcome to the 800 Core Czech Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Czech. Okay, let's get started. First is kondicionér. Conditioner. Kondicionér. Kondicionér. Conditioner. Opláchnout s kondicionérem. Rinse with conditioner. Opláchnout s kondicionérem. Deodorant. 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 Po umytí použijte deodorant, abyste předešli zápachu. Put on deodorant after washing to keep you from smelling bad. Po umytí použijte deodorant, abyste předešli zápachu.
sprchu. Tekuté mýdlo. Liquid soap. Tekuté mýdlo. Tekuté mýdlo. Liquid soap. Máte tekuté mýdlo? Do you have liquid soap? Máte tekuté mýdlo? Kachna. Duck. Kachna. Kachna. Duck. Kachničky sledují matku kachnu. The ducklings follow the mother duck. Kachničky sledují matku kachnu. Vrána. Crow. Vrána. Vrána. Crow. Vrány patří mezi nejchytřejší ptáky. Crows are among the smartest birds. Vrány patří mezi nejchytřejší ptáky. Šváb. Cockroach. Šváb. Šváb. Cockroach. Šváb má šest nohou, křídla a tykadla. A cockroach has six legs, wings and antennae. Šváb má šest nohou, křídla a tykadla. Komár. Mosquito. Komár. Komár. Mosquito. Ten odporný malý komár mě štípl do ruky. That nasty little mosquito bit me on my arm. Ten odporný malý komár mě štípl do ruky. Stavební dělník. Construction worker. Stavební dělník. Stavební dělník. Construction worker. Stavební dělník měří dřevo. The construction worker is measuring wood. Stavební dělník měří dřevo. Žena v domácnosti. Homemaker. Žena v domácnosti. Žena v domácnosti. Homemaker. Nejpilnějším pracantem kdekoliv je žena v domácnosti. The hardest worker anywhere is the homemaker. Nejpilnějším pracantem kdekoliv je žena v domácnosti. Let. Ice. Let. Let. Ice. Na okně se vytvořil led. Ice has formed on the window. Na okně se vytvořil led. Dějepis. History. Dějepis. Dějepis. History. Z dějepisu se můžeš hodně naučit, protože věci mají tendenci se opakovat. You can learn a lot from history, as things tend to repeat themselves. Z dějepisu se můžeš hodně naučit,
protože věci mají tendenci se opakovat. Zeměpis. Geography. Zeměpis. Zeměpis. Geography. Jeho hlavním zaměřením je zeměpis a vedlejším psychologie. He is a geography major with a minor in psychology. Jeho hlavním zaměřením je zeměpis a vedlejším psychologie. Obchod. Store. Obchod. Obchod. Store. Jdu do obchodu koupit mléko a vejce. I'm going to the store to buy milk and eggs. Jdu do obchodu koupit mléko a vejce. Trh. Market. Trh. Trh. Market. Na trhu mají hodně druhů ovoce. They have many kinds of fruit in the market. Na trhu mají hodně druhů ovoce. Cena. Price. Cena. Cena. Price. Jaká je cena? What is the price? Jaká je cena? Kupon. Coupon. Kupon. Kupon. Coupon. Mám kupon na 50% slevu, tak se najesme tady. I have a coupon for 50% off, so let's eat there. Mám kupon na 50% slevu, tak se najesme tady. Ulička. Aisle. Ulička. Ulička. Aisle. Chtěla bych sedět na sedadle v uličce pro případ mimořádné události. I would like to sit on an aisle seat in case there is an emergency. Chtěla bych sedět na sedadle v uličce pro případ mimořádné události. Taška. Bag. Taška. Taška. Bag. Moje taška je příliš těžká. My bag is too heavy. Moje taška je příliš těžká. Fotografie. Photograph. Fotografie. Fotografie. Photograph. Tato fotografie nevypadá moc dobře. This photograph doesn't look good. Tato fotografie nevypadá moc dobře. Sodovka. Soda. Sodovka. Sodovka. Soda.
Sodovka obsahuje mnoho cukru. Soda contains a lot of sugar. Sodovka obsahuje mnoho cukru. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. See you next time! Naschledanou! Want to learn these words even faster? Then check out our flashcards inside the vocabulary menu. These spaced repetition flashcards track your progress and quiz you accordingly, so you never forget the words. In this video, you will learn 20 of the most common words and phrases in Czech. Hi everybody, my name is Veronika. Welcome to the 800 Core Czech Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Czech. Okay, let's get started. First is devátý, ninth, devátý, devátý, ninth. Ramadán je devátým měsícem muslimského roku. Ramadán is the ninth month of the Muslim year. Ramadán je devátým měsícem muslimského roku. Desátý, tenth, desátý, desátý, tenth. Na svůj desátý pokus jsem konečně dal gól. I finally made a goal on my 10th attempt. Na svůj desátý pokus jsem konečně dal gól. Osmý, eighth, osmý, osmý, eighth. Bydlím v osmém patře. I live on the eighth floor. Bydlím v osmém patře. Žiletka, shaving razor. Žiletka, žiletka, shaving razor. Muž si holí vousy pomocí jednorázové žiletky. The man is shaving his beard with a disposable shaving razor. Muž si holí vousy pomocí jednorázové žiletky. Žínka, washcloth. Žínka, žínka, washcloth. Chlapec si myje obličej žínkou. The boy is washing his face with a washcloth. Chlapec si myje obličej žínkou. Ručník, towel. Ručník, ručník, towel. Můžete mi dát ručník? Can you give me a towel? Můžete mi dát ručník? Lžíce, spoon. Lžíce, lžíce, spoon. Vidličky, lžíce a nože jsou příbory. Forks, spoons and knives are eating utensils. Vidličky, lžíce a nože jsou příbory. Vidlička, fork. Vidlička, vidlička,
fork. Vidlička je na špinavém talíři. The fork is on the dirty plate. Vidlička je na špinavém talíři. Nůž. Knife. Nůž. Nůž. Knife. Mohl bys mi podat ten nůž? Could you pass me the knife? Mohl bys mi podat ten nůž? Talíř. Plate. Talíř. Talíř. Plate. Tenhle talíř je jiný než tamhle ten. This plate is different from that one. Tenhle talíř je jiný než tamhle ten. Včela. Bee. Včela. Včela. Bee. Včela opiluje tu žlutou květinu. The bee is pollinating the yellow flower. Včela opiluje tu žlutou květinu. Mravenec. Ant. Mravenec. Mravenec. Ant. Červený mravenec na mraveništi. Red ant on ant hill. Červený mravenec na mraveništi. Had. Snake. Had. Had. Snake. Had je stočený a připravený k útoku. The snake is coiled and ready to strike. Had je stočený a připravený k útoku. Mléko. Milk. Mléko. Mléko. Milk. Mléko je důležitým zdrojem vápníku pro děti a dospělé. Milk is an important source of calcium for kids and adults. Mléko je důležitým zdrojem vápníku pro děti a dospělé. Návrhář. Designer. Návrhář. Návrhář. Designer. Existuje mnoho druhů návrhářů, ale já jsem módní návrhář. There are many kinds of designers, but I'm a fashion designer. Existuje mnoho druhů návrhářů, ale já jsem módní návrhář. Umělec. Artist. Umělec. Umělec. Artist. Mnoho umělců se dlouho snaží, než dosáhnou úspěchu. Many artists struggle for a long time before achieving success. Mnoho umělců se dlouho snaží, než dosáhnou úspěchu. Voják. Soldier. Voják. Voják. Soldier. 10 000 vojáků bylo odesláno na místo bitvy. 10,000 soldiers were dispatched to the site of the battle. 10,000
jaků bylo odesláno na místo bitvy. Podnikatel. Entrepreneur. Podnikatel. Podnikatel. Entrepreneur. Podnikatelé mění svět svými nápady. Entrepreneurs change the world with their ideas. Podnikatelé mění svět svými nápady. Krátká povídka. Short story. Krátká povídka. Krátká povídka. Short story. Čtu jen krátké povídky. I only read short stories. Čtu jen krátké povídky. Složka. Folder. Složka. Složka. Folder. Dala jsem dokumenty do složky. I put the documents in a folder. Dala jsem dokumenty do složky. Well done! In this lesson, you expanded your vocabulary and learned 20 new useful words. See you next time! Naschledanou! Want to learn these words even faster? Then check out our flashcards inside the vocabulary menu. These spaced repetition flashcards track your progress and quiz you accordingly, so you never forget the words. Access your free language gifts right now before they expire. This month, you're getting 20 PDF ebooks and workbooks for language learning. They are ebooks on the most common adjectives, nouns, and verbs, slang words and phrases, plus workbooks teaching you greetings, how to talk about time, and much more. You'll see all of our 20 ebooks and workbooks on the inside. To get your gifts and language learning resources, click the link in the description below. Download them right now before they expire. Want to learn your target language in 10 minutes a day or less? Mastering a language does take some time, but you can learn in just 10 minutes a day if you have the right resources. 5 easy ways to learn in under 10 minutes a day. And in this guide, you'll discover 1. Why learning in small chunks of time is the best approach if you want to become fluent, and 2. The 5 resources you can use to learn the language fast. But first, if you don't yet have access to our language learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. So, how can you learn a language in 10 minutes or less? Well, first you need resources that help you learn in small chunks of time. And once you can put in a few minutes a day every day, then you'll have a strong learning routine. You'll finally be consistent, and this consistency will carry you to fluency in the long run. And if 10 minutes isn't enough, you can easily add more time once you have that learning routine. So if you're a beginner who dreams of becoming fluent, and if you don't yet have a learning routine going, then be sure to apply these tips. Now, what kind of resources help you learn in 10 minutes or less? Number 1, our free Word of the Day email lessons. Actually, this will only take you 1 or 2 minutes at most. Every day, you get a new word sent directly to your email. And all you have to do is check the meaning, hear the pronunciation, and review the example sentences. This is an effortless way to boost your vocabulary in no time at all. Number 2, our 3 to 15 minute language lessons. If you're learning with our system, you get audio and video lessons by real teachers that are just a few minutes long. And in those few minutes, you, 1, hear a practical conversation. 2, get every word and grammar rule explained. 3, have the conversation repeated several times just to help it stick. And 4, learn some cultural tips related to the lesson. So for those few minutes, you get the best possible return for your time. You learn vocabulary, grammar, conversation, culture, improve your listening, and you can practice speaking if you repeat along, and reading if you read along with the lesson notes. Number 3, drill words with our flashcards.
If you want to boost your vocabulary and speak more, you can take those few minutes and drill vocabulary with our spaced repetition flashcards. A study session could be anywhere from 3 to 7 minutes long, depending on how many words you need to review. Just look for flashcards in the vocabulary drop-down menu on the site. Number 4, learn with our PDF conversation cheat sheets. If you want to spend a few minutes mastering words and phrases around a specific topic, like weather or talking to family, then check out our PDF conversation cheat sheets. You can download these to your phone or print them and read through whenever you have a few spare minutes. Just look for our occasional cheat sheet emails when you join our learning system. And number 5, practice writing with our free writing worksheets. You can print these and spend 10 minutes writing words out. With these worksheets, you get words and phrases for common topics like introducing yourself, must-know adjectives, and more. Again, to get these worksheets, you'll need to be on our email list. We email out these worksheets several times a month. So, if you want to get access to these resources and our learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. Remember, here's what you can do to learn all of these words by heart. Drill these words with our spaced repetition flashcards, which will help cement these words into your long-term memory. Save them to the Word Bank, your personal vocabulary collection, where you can print out your own study sheets, or review the words with our looped vocabulary slideshow, and play it until you know all of the words. So click the link in the description right now, and sign up for your free lifetime account to get these lessons and study tools. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.